Hezký večer, hezkou neděli. Vítám vás na prezentaci firmy Harmonello, kterou vás dneska provedu já. Než se vám představím, tak vás poprosím někoho o poznamenání do poznámky, do chatu, jestli jsem hezky slyšet, jestli je všechno v pořádku, jestli jsem všechno pozapínala. A já se podívám, můžete napsat třeba, odkud mě sledujete. Vidím tady i holky ze svého týmu, a z týmu Paulinky. Všechny vás zdravím, děkuju za podporu, za účast. A nezdravím jenom tým, zdravím i vás, kdo jste dostal pozvánku nebo jste se nějakým způsobem dostali na dnešní prezentaci, což může být pro vás dneska opravdu informace třeba, na kterou čekáte celý život. A pojďme se do toho pustit. Pojďme začít. Mé jméno je Lucka Mráčková. Harmonello se ke mně dostalo před 2,5 lety. Dobou jsem byla na mateřský dovolený. Byla jsem s malým chlapečkem Šimonkem doma. A to slova jsem si Harmonello přitáhla a vysnila. Přála jsem si dělat něco, co bude mít smysl, něco, co mě uživí a splní mi takovou vizi, a to je mít čas. A zároveň nedělat nic úplně prázdného. Harmonello se ke mně dostalo a můj takový sen a velký cíl bylo na konci mateřský začít podnikat a vlastně nemuset nastoupit na 2-3 směnný provoz do práce a řešit se synem nějakým způsobem složitost pracovní docházky a školkovské docházky. Tak, jak se to může zdát, tak se to vlastně povedlo. Jsem tady 2,5 roku šťastná, spokojená s tímto projektem. Tento projekt mě změnil život, nejenom mě. A já vám teď chci představit, kdo co za tím stojí. Firma Harmonello je česká firma. Obrovská hrdost, že my Češi tohle umíme. Co znamená překladu Harmonello? Už slovo Harmonello je takový ukazatel harmonizace, harmonizovat, neboli dávat do soulady důležitý oblasti člověka, ve kterých se dnes mnoho lidí potýká s problémy. My vlastně stojíme jako společnost na 4 pilířích a těmito pilíři je fyzické i duševní zdraví. Jedno bez druhého spolu vlastně nefungují, kdyby jedno vypadlo, to druhé se sesype taky. A samozřejmě stojíme na pilíři i finančního zdraví, a to z důvodu, že ve chvíli, kdy máme fyzický i duševní zdraví na 100% a jsme zdraví, ale nemáme peníze, tak, jak se říká, ten život si úplně užít a užívat nemůžeme. A obráceně, když máme mnoho peněz, peníze celého světa, ale zase nám neslouží vůbec zdraví, tak si ani peníze, ani ten život neužijeme. Takže tady harmonizujeme zdraví finanční, duševní, fyzické. 4. pilíř tomu buď to předchází, anebo následuje. Ve chvíli, kdy se ozdravíme na jednom z těchto pilířů, tak potom následuje prevence, anebo předchází. Je velmi důležitá, je to velký téma dnešní doby. Spoustu lidí se k prevenci už dneska staví zodpovědněji než dříve. Klíčem ke zdraví celkově našeho je zdravé střevo. Pojem mikrobiom, střední mikrobiom, tak určitě jste někdo už z vás slyšel pojem, že střevo je náš druhý mozek a střední mikrobiom je pro nás takový klíčový. Je vlastně často ovlivněn a naše zdraví středního mikrobiomu je ovlivněno často léčbou léky a převážně antibiotickou léčbou. Máme tady narušenou rovnováhu, která vlastně zvyšuje riziko komplikací v běžném životě, který nám potom brání žít ten život naplno. Co nám vlastně ničí náš mikrobiom? Tak jednak je to špatná návyková stravová, dneska vlastně jakoby životní návyk na stravování, je to vlastně špatná rovnováha, kdy často převládá stres, málo spánku, nekvalitní potraviny. Taky jsou to ale věci, které nemůžeme ovlivnit, je to třeba tím, kde žijeme, jaký tam máme ovzduší, a nebo třeba i mediální, dneska už je to taky velký téma, kdy
chtění našeho duševního zdraví vlastně je tak jakoby vnímáno i ze stran médií, kdy nás ovlivňuje i to, na co koukáme, co posloucháme. Tak nějak by člověk se možná mohl víc mít rád a zaměřit se na to, co si dovolí do toho života pustit. Harmonelo je zde proto, aby pomohlo lidem napravit zničenou střevní mikroflóru prostřednictvím našich produktů a služeb. Já bych vám je ráda představila, tyhle služby a jednotlivé produkty. Než začneme, tak co vyrábí Harmonelo v kostce? Takže vyrábíme tekuté suplementy, jde o doplňky stravy vhodné pro většinu populace. Samozřejmě tím doplňujeme minerály, vitamíny, antioxidanty a další látky, které právě v této stravě dneska chybí. Máme tady cílené produkty, jsou to novinky posledního roku, uplynulýho, kdy cílíme konkrétně na dvě věci, dozvíme se následovně. Taky jsme jediný v Evropě, kdo tady dělá individualizovaná probiotika na základě střevní analýzy. Zde už se můžete podívat na Harmonelo, firmu, faktory a kdo za tímto projektem českým a zde je vidět doslova naší firmu, která se nachází v Brně. Kdo za tím stojí? Stojí za tím Ondřej Nedoma, Monika Horvátová, Michal Karmazín a Lukáš Zrůst. A přiznám se, že jsem měla tu čest jednou je vidět osobně, mluvit s nimi a jedním slovem veliký respekt. A od nich číší obrovský dobro, upřímná, úplně pevná důvěra a víra v to, v co dělají. A můžu říct, že setkání s nimi je tak silný a emoční zážitek, že nelze nepochybovat nebo nelze pochybovat o tom, kde tady jsme, proč jsme tu a jak vlastně opravdu Harmonelo je veliký, kompletně veliký speciální projekt České republiky. Máme vlastní laboratoře. Úžasná věc, protože samozřejmě můžeme si všechno zkoumat, analyzovat, vyrábět sami. Nepotřebujeme k tomu už další jiné firmy, společnosti. Aby to tak fungovalo, musíme mít svou vědeckou radu neboli tým odborníků, kteří za tímto stojí. Je tady profesor dr. David Stejskal, je tady profesor dr. Vladimír Teplan, doktor přírodních věd Jaroslav Roček, magistr Radek Netušil, inženýrka Vendula Popelková a doktor Ronald Pavlov. Vědecká rada stojí za velkou prací, klobouk dolů. Než začneme, je mojí povinností ještě zmínit, že dle legislativy a nařízení Komise Evropské unie tady platí, že nesmíme popisovat vlastně pozitivní účinky neboli zdravotní tvrzení na základě našich doplňků na lidském zdraví. A když to řeknu svými slovy, vlastně naše legislativa neuznává bylinku a přírodní látky, jakože léčiva a schopné produkty k tomu, látky schopné k tomu, aby pomáhaly lidskému zdraví. Přestože samozřejmě my víme stovky let už opak a víme, že to funguje. Nicméně je tady legislativa, nutno říci. Taky bych vás poprosila, aby jsme nikdy nepřekračovali doporučené dávkování a popřípadě se radili právě se sponzorem, který nás přivede k Harmonelu. Přípravek není určen jako náhrada pesté stravy a neužíváme ho ani při přecitlivělosti na některou ze složek. Není vhodný pro kojící a těhotné ženy ani do 3 let stáří dětí. Tak, v čem jsme tedy jedineční? V čem má Harmonelo takovou sílu? Ve světě existuje, v Evropě už běžně existuje takzvaná fekální transplantace. Jde o způsob, kdy nemocnému člověku je doslova transplantován cizí vzorek ze zdravého mikrobiomu, kdy se doslova vezme opravdu stolice a nemocnému člověku se transplantuje do jeho střev.
za účelem, že se tam přesídlí a vlastně rozmnoží právě přátelský zdravý mikrobiom, to, co je důležitý, potřebný k tomu, aby nám zdraví sloužilo. A není to úplně sympatický asi pro většinu z nás, kdo si to představuje, a proto právě tady ta velká hrdost na nás Čechy, že úžasný tým, vědecký tým, úžasný mikrobiologové tady dokázali vyvinout probiotika na míru. Probiotika na míru jsou vlastně taková lepší varianta fekální transplantace. Jak funguje? My vlastně začneme vyplněním dotazníku, kde vyplníme informace o sobě. Potom samozřejmě odebereme vzorek naší stolice, odešleme ho do firmy, do Brna, do laboratoře a tam podléhá analýze. Na základě této analýzy se vyrobí probiotika, které jsou vyrobeny speciálně jenom na základě toho rozboru toho jednotlivého vzorečku. Takže nikdy se nestane, že by se vyrobily dvoje stejný probiotika na míru. A hotová probiotika už frčí pěkně až k vám domů. Máme tady možnost, službu, kterou Harmonello poskytuje vlastně všem lidem, kdo si o ní zažádá, a to je mikrobiom test. Tento mikrobiom test je vlastně ta analýza, a mikrobiom test je postavený na analýze našeho vzorečku ze stolice, kdy zjistíme, v jaký kondici se nachází naše střevo, a jelikož se zkoumají určitý kmeny našich bakterií, tak my reportem na e-mail dostaneme podrobný popis, v jaký kondici a v jakým zastoupení máme různé bakterie a ty přátelské, jestli tam vlastně to zastoupení vůbec nějaký je. A samozřejmě, co je takový nejzajímavější na tom testu, že vám vlastně přijde domů i váš mikrobiom věk, a to bez ohledu na vaše stáří. Asi se s tím nikdo nechce chlubit, ale my víme, že jsme firma, která právě je založená na vlastní zkušenosti, na vlastních referencích. A proto mi nedá nezmínit, že když jsem si dělala já svůj mikrobiom test, tak jsem se na něj těšila, byla jsem si jistá, že bude v pořádku, protože nejím maso, nejím tučný, smažený, nepiju alkohol, nekouřím. Trochu si říct, že nemám stres. A můj mikrobiom test mi odhalil moje stáří na 75 let. To není moc hezký, to se nehezky čte. A samozřejmě, jak jsem zmiňovala na začátku, náš mikrobiom ovlivňují i léky, antibiotika a podobně. A ten systém nebo ten mikrobiom se ladí dost dlouho, pokud mu nepomůžeme. Takže mě potom ten test odhalil přesně, jaký kmenové buňky nebo kmenové bakterie tam mám a nemám. A já jsem opravdu neměla téměř žádné přátelské probiotické bakterie. Takže mě bylo doporučeno, jaký probiotika bych měla doplnit, jaké bakterie a taky jakým způsobem by se mohla odvíjet moje jakým způsobem se můžou odvíjet moje stravovací návyky. Takže i vy se tohle můžete dozvědět v mikrobiom testu. Pak zde máme nádherné barevné lahve, které vlastně zastupují právě ty tekuté doplňky stravy. A všechny tyhle lahve jsou založeny hlavně na stevii, slazené hlavně převážně stevií, čekavkou, a jsou postaveny převážně na vláknině. Hlavní složkou všech těchto lahví je vláknina, která je důležitá velmi. A v našich, dá se říct, v našich jídelníčkách není zastoupení vlákniny. Je založena na nízkém glykemickém indexu. Jejich výhodou je to, že jsou přírodní, tekuté a každé toto balení, které doma otevřete, tak obsahuje svoji vlastní odměrku. Lahve jsou nerozbitné, nejsou skleněné, jsou lehké obaly, jsou recyklovatelné a dneska už se dá hovořit opravdu, že tyhle lahvičky už pije celá Evropa. Dostáváme je opravdu, nebo vyvážíme opravdu do celé Evropy. Tady můžete v posledním bodu vidět čtvrtý pilíř, a to je prevence, a tedy cílíme na pitný režim lidí. A
Tady můžete pro ukázku kouknout, nahlédnout na probiotické kmeny firmy Harmonello, které najdete právě ve složení našich probiotických produktů. A je mi ctí představit první probiotický sirup Probio. Probio má tu výhodu, že obsahuje vlastně bifidobakterie laktobacily v poměru 50:50, takže je to takový univerzál, který se dá použít i bez ohledu na to, jestli jsme si ten test mikrobiomový nechali udělat nebo ne. A je to taký univerzál, který sedne každému. Jeho velkým bonusem je, že se pije ráno nalačno, je sladký, takže hodně chutná, je chutný. A vlastně tyhle ty přátelské bakterie, které tohle obsahuje, tak mají velkou roli. A to takovou, že když přijdou do toho žaludku, tak tam vlastně žaludek se toho nedotkne, nerozštěpí, nerozloží. Sirupy putují ve 100% do střev. A právě tím, jak jde sirup jako, probio, jako první do našeho mikrobiomu, tak potahuje stěny střev ochranným hlenem. Ten je důležitý právě proto, aby jednak obsah pohyboval se ve střevech a jednak slouží jako ochrana k tomu, aby to, co ve střevech je, ta stolice, ten obsah, tak aby se nepropouštěl do krevního toku, krevního řečiště. Takže tento hlen je velmi důležitý a to tenhle sirup umí. Proto dá se říct, že to je takový základ, že když budeme chtít zkusit cokoliv jiného, tak Probio je základ, který by neměl chybět. Druhým probiotickým sirupem je bifi, obsahuje vysoký množství bifidobakterií. A právě bifidobakterie dokáží zjemnit a zvláčnit obsah střev. Takže my vlastně bifidobakterie máme spojený s tím, že když někomu trošku vázne chodit na toaletu a jsou to opravdu velký chronický zácpy, tak právě bifidobakterie dokáží s tímto hnout. Nicméně vlastně odhalit náš poměr přesný bifidobakterií dokáže pouze tento test po odebrání vzorečku. Máme tady poslední třetí probiotický sirup a tím je lakto. Obsahuje laktobacily. Možná si hned vybavíte antibiotika, protože laktobacily jsou právě spojované s antibiotikama. A když bych vám to chtěla hravě jednoduše představit, tak si můžeme představit, že náš mikrobiom je jako vybavená místnost, vybavený pokojíček nebo domeček, kde běží elektrika, běží tam spotřebiče, je tam gauč, je tam útulno, je tam teplo, všechno tam funguje a hezky se nám tam bydlí. A to je jako zastoupení našich přátelských bakterií. A my, když dostaneme léčbu antibiotickou, tak antibiotika projdou tímto domečkem a totálně ho vysídlí, vybydlí a nám zůstanou jenom holí zdi. Co se stane? Člověk půjde ven mezi lidi, do autobusu, do práce, do školy a první, co k sobě přitáhne nebo co na nás skočí, tak skočí do prázdného domečku, usídlí se. Tedy po týdnu spoustu lidí dostávají další antibiotika nebo znova marodí. Proto je dobrý, než já po těchto antibiotikách opustím svůj bezpečný prostor doma, tak je dobrý zase vybydlet nebo zabydlet, zase zaplnit tento pokojíček, tento domeček, a to právě laktobacilama. Takže Harmonello lacto je ideální kombinovat a pít právě při užívání antibiotik. Samozřejmě přesný počet laktobacilů opět odhalí až náš mikrobiom test. Co je tady takové zajímavé, je, že laktobacily vlastně upravují a ladí naše pH. A to nejenom v mikrobiomu střevním, ale i v mikrobiomu poševním. Takže i vlastně při snížení nebo laktobacilů tak často vznikají kvasinkové onemocnění a je dobré právě laktobacily doplňovat. Prvním
prebiotickým syrupem je syrup Vitality. Syrup je obsažen vlastně díky aloe vera látkou, která dokáže hledat skryté záněty v těle, dokáže čistit, vysoce detoxikuje. A jak teče, tak nám krásně čistí i lymfatický systém, odvodňuje, je super na cévy, žíly, a vůbec celkovou jarní nebo podzimní detoxikaci. A zajímavost u toho syrupu bych řekla, že vlastně jak je tam odměrka, která chodí s každou lahví, tak je to denní dávka pro dospělého člověka, tedy 20 ml. A tenhle syrup obsahuje celou denní dávku vitamínu C pro dospělého člověka. A syrup Vitality, tak má ještě jednu úžasnou schopnost a to je, že mě osobně pomohla od paradentózy, kdy mě krvácely dásně a já jsem tento syrup kloktala, převalovala každý den přes dásně a mě opravdu krvácely dásně 6 let každý den a už pátý den mě krvácení z dásně zastavilo. Tento syrup úplně nádherně vytahuje zánět i z ústní dutiny, z mikrobiomu ústního. Takže už třetí mikrobiom, který vám tu dneska představuju. Syrup Vitality dokáže dokonce napomáhat, i když je třeba nějaký problém s kůží, akné, lupenka nebo možná i ekzem, tak se často právě s probio a Vitality kombinuje v oblasti poruchy kůže. Pojďme se podívat na další prebiotický syrup, je to syrup Life. Mám moc ráda Lifeku, protože opět ve víčku 20 ml denní dávky pro dospělého člověka je obsažen plný zastoupení minerálů a vitaminů. Samozřejmě je antioxidantů. Já si vždycky říkám, jestli moje jídlo dneska za celý den obsahovalo plnou dávku pro mě přímo vitaminů a minerálů. Já vím, že ne. Já vím, že určitě moje jídlo neobsahuje minerály. Vitamíny bych možná ještě nějakým způsobem možná napočetla, ale určitě neplnou dávku. Takže tento syrup krásně ladí právě minerály a vitamíny. Jeho velký plus díky černé kustovnici čínské, díky dračímu ovoci, je v tom, že to je chodící imunita. Ohromný příval energie, ohromný příval imunity. U nás doma je velmi oblíbený. Moje mamka si neumí už rok představit, že by byla bez Lifeu, a to z důvodu menopauzy, kdy opravdu mám se to úplně totálně vlastně vyhladilo nebo usnadnilo průběh přechodu a její návalový stavy, které byly každou noc fakt hrozný, tak se tím zlepšily a totálně zmizely. Takže mamka si nedovede bez Lifeu být. A já vlastně používám syrup i pro syna, který když jde do školky, tak vždycky ráno dostane nažičku, odcházíme s Lifeu v puse. Je to i tím, že ona dokáže Lifeu pokrýt, vlastně při polknutí potáhne jazyk, potáhne patro, potáhne krk. A my máme takovou imunitu v sobě a už na ty první hodiny toho dne tak vlastně v sobě neseme plno vitamínu, minerálu. A takže tohle o syrupu Life. Pojďme na kolagen Flexi, naše krásná oranžová lahev. Kolagen je důležitý, protože mezi 25. až 30. rokem téměř vlastně tělo ztrácí schopnost vytvářet si samo kolagen. Pravdou je, že kolagen nádherně ladí klouby, vlasy, nehty. Po určitý době užívání určitě má krásný vliv i na naši pleť. A co já jakoby mám ráda, co říkám o té Flexiny, že její větší bonus je uzdravení nebo napomáhá hojení měkkých tkání. Takže krásně zoceluje, zpevňuje stěny tepen a žil, srdečního svalu, plíce, všechno, co je měkká tkáň. Takže po úrazu, po operacích je tady velký přínos, obrovský přínos. A dá se hovořit o aktivní prevenci proti infarktu.
Prebiotický syrup Colostrum. Ke Colostrum se vázala takový příběh, a to v době covidu, kdy právě Colostrum se zapojil do výzkumu v Brně, v brněnské nemocnici. A opravdu ten výzkum potvrdil, že pacientům při covidu, kterým se podávalo právě Colostrum, prebiotický syrup s vitaminem KD a s vepřovým kolostrem, s kurkumou, tak jejich rekonvalescence, ale i pobyt v nemocnici právě při samotném covidu, tak se zkrátil víc jako polovinu. Takže lidi s mikrobiomem, kterým se vlastně dostávalo tohohle z toho syrupu, tak mělo to vliv pozitivní na virový onemocnění. A mimo jiný, když dneska jsem si tak říkala při pohledu do letičky, jaký syrup mám teď jako, po kterým asi sáhnu, tak je pravda, že mě láká teď žlutý kolostrum, chybí nám sluníčko, takže mě ta žlutá lahev přitahuje, je tam to Dčko, který teď asi chybí hodně z nás, protože slunce pořádně není, aspoň u nás ne. A kolostrum miluju, když už Šimonkovi něco je a opravdu přijde z té školky už trošku nakřáplej, tak okamžitě nasazujeme kolostrum a jeho imunita se pár dnech okamžitě vystřeluje nahoru. Takže kolostrum ani u nás nechybí. Ovšem, kdyby se mě někdo zeptal na topku produkt z těch 10 lahví, tak za mě je to od začátku Harmonello Relax, protože kombinace tohle složení pro mě v tomto syrupu je úplně bez pochyby nejlepší. A jak jsem zmiňovala, máme pilíře fyzického duševního zdraví a právě tento syrup nám tady zastává tu roli toho psychického zdraví. Takže my ladíme psychiku pomocí CBD látky a s kombinací omega-3 mastných kyselin a kombinací vitamínu B6 vzniká úžasná kombinace, kdy se ladí jak nervový systém, funkce mozkové činnosti. Je protizánětlivý tento syrup. Podporuje krevní oběh, podporuje snižování cholesterolu. Je to opravdu kombinace látek, kdy ladíme psychickou stránku, doslova je to přírodní antidepresivum, a ladíme zároveň ten nervový imunitní systém. Úplně úžasný syrup na pomoc při jednak nějakých onemocněních nervového systému, ať je to ADHD, ať je to autismus, ať je to roztroušená skleróza. Máme tady super zpětné vazby od onkopacientů. Ráda bych třeba zmínila i jenom spánek, protože spoustu lidí trápí právě v noci takový to přemýšlení, takový ty náběhový, myšlenkový pochody, který nedovolí spát. Na rovinu je to asi takový ten noční stres a právě tento syrup krásně ladí spánek do té pevné fáze, aby jsme měli zdravý spánek. Takže relax je pro mě určitě topka mezi syrupy. Máme tady Slim, je to prebiotický syrup, který je jakoby zaměřený, pokud tomu pomůžeme, tak je zaměřený na redukci váhy. Samozřejmě dá se využít několika způsoby. Pokud k tomu přidáme pohyb, tak slouží k tomu, aby v sobě zaktivoval složku L-karnitinu. Pokud k tomu pohyb nepřidáme, ale třeba pohrajeme si s jídelníčkem, tak mě osobně, když jsem si upravovala jídelníček, tak mě osobně Slim pomohl v tom, že jsem neměla chutě po jídle. Že jsem nepotřebovala sladkou tečku. Nepotřebovala jsem sahat okamžitě po něčem, když jsem dojedla. Takže redukce váhy určitě tady jakoby prvořada. Nicméně tento syrup je velmi pozitivní v zajištění normálnímu stavu metabolismu, makroživin, sacharidy, tuky, bílkoviny. Celkově udržuje správnou hladinu cholesterolu a glukózy v krvi. A její velký plus, kdy já to taky zase vypíchnu, je, že dokáže vynést z těla buněční odpad. Dostanu se tímto ke čtvrtému pilíři opět, a pitný režim, aby slimka
a jiné produkty, jiné naše tekuté sirupy, mohly cokoliv při detoxikaci, čištění z toho těla vynést ven, tak my tomu musíme pomoci. My potřebujeme pitný režim. Pokud lidé budou užívat tyto produkty a nebudou pít, tak se stane jedna věc. Ta funkce těchto sirupů bude snížena. Je to škoda, bude snížena. My potřebujeme pitným režimem rozproudit v těle, aby se ten tok a ty nečistoty, ty špatné věci dostávaly ven. Takže podporujeme opět čtvrtý pilíř prevence, pitný režim. Prebiotický sirupy nám tady zavře zelený green, který je založený, jak název napovídá, na zelených potravinách. Někomu chutnají, někomu ne. Je to chlorela, mladý ječmen, spirulína. Když si vzpomínám, tak mě v mikrobiom testu tenkrát přišlo i doporučení, že bych měla do svého jídelníčku zařadit fermentované neboli kvašené potraviny, převážně zeleninu, ovoce. A já teda si šáhnu na svědomí, že já kvašené jídlo nejím. Já ho úplně nemusím. A neznám v okolí u sebe nikoho, kdo by úplně si lahodil v kvašených potravinách. A z toho důvodu jsem úplně byla nadšená, jásala jsem, když vznikla Green, protože k těmto zeleným potravinám navíc obsahuje 35 druhů fermentovaných kvašených šťáv z ovoce a zeleniny, což je pro někoho jako já, úplně jsem jásala. Je to super podpora pro očistu těla, takže opět můžeme ho zařadit teďkom na jaře, je skvělý, zapojit ho hned na jaře nebo na podzim, detoxikace, osvěžení, čištění těla. Ale zase bych něco vypíchla, jakoby, protože o každém sirupu já bych tu mohla mluvit půl hodinky, ale bych vypíchla zase něco takového wow, pěkného, zajímavého o sirupu, tak o Greence bych určitě jí přidala váhu na tom, že podporuje pohyblivost vlastně obsahu střev. Podporuje právě peristaltiku střev, aby se ten obsah správně a dobře posouval a hýbal, což je velmi důležitý. A dostali jsme se už na cílené produkty, kterým začínáme Liver Plus. Liver Plus bude mít v dubnu rok, kdy je jako evropský unikát, který vlastně taky obsahuje Bčka, má tam B6, B12. Je to vlastně aktivní formulka k tomu, aby rozhýbala, podpořila funkci jater. A jelikož játra nám opravdu jako filtrují, čistí v těle všechno, co se vlastně, co naším tělem prochází. Ať už je to od toho, co teda naložíme jako do potravin, ale je to i, když někdo kouří, když někdo pije alkohol, nebo se pohybujeme právě v místech, kde úplně neovlivníme, co dýcháme. Ať je to třeba i žloutenka. Je tady vlastně velký přínos právě na játra, které jsou pro nás téměř životně nezbytně důležitý, aby jejich funkce vůbec fungovala správně. Často lidi mají po sobě i skvrny, mají fleky pod očima a právě ve většině případů je to otázka toho, jakým způsobem nám fungují játra. Pokud se něco na játrech nezdá, tak se to okamžitě vlastně odráží i na kůži. Takže tady je Liver Plus, určitě sáhnout po něm, když budeme potřebovat řešit játra. Kdo je nepotřebuje řešit? Napomáhá tvorbě červených krvinek. Takový wow pro tento produkt. Máme tady od podzimu i novinku Kidney Plus. A stejně tak je to tabletková verze, kdy se tady vlastně zaměřujeme na ledviny. Takže když někdo opravdu řeší ledviny nebo jaký koliky často, je tady i třeba nějaká anomálie, jakože jedna ledvina, nebo operace, nebo kameny byly, nebo už i samotný funkce močových cest, častý záněty,
tak opravdu sáhnout po tomto doplňku, který zase podporuje a přispívá k normální a plnohodnotné funkci ledvin. Jak jsem na začátku říkala, máme výhodu oproti jiným evropským zemím, že nepotřebujeme nějakou transplantaci, ale stačí nám probiotika na míru, který se založí vlastně na analýze a právě může vzniknout do 6 týdnů produkt Smart Probio, který je založený vlastně na síle probiotik 30 miliard. Je tam až 35 bakteriálních kmenů a doba této kůry je 6 měsíců. Tedy začneme analýzou, která 6 týdnů, do 6 týdnů je vyhotovená a potom půl roku máme užívání probiotik, které se opravdu vyrobily pod mikroskopem ručně jenom pro nás. Trošku sofistikovanější formou je produkt ProbiOne, který je sekvenční, jeho dílka analýzy a tedy výroby je tedy už do 12 týdnů. A zde už probíhá ta analýza úplně plnohodnotná, je tam vlastně zkoumáno úplně všechno, všechny kmeny. A tady až 50 bakteriálních kmenů, síla probiotik je 40 miliard a doba kůry je 12 měsíců, kdy po 6 měsících probíhá znova odběr stolice, znova analýza. A jelikož se ten první půl rok ten mikrobiom někam posune a už tam půl roku působí probiotika na míru, tak se potom vlastně to jejich složení trošku upraví, aby opravdu plnohodnotně na ten rok seděl klientovi. Otázka na závěr. Máte pestrou stravu? Máme ji, můžeme se každý zeptat sám sebe. Nebo můžeme sáhnout po něčem z produktů firmy Harmelo, můžeme si ozdravit svůj mikrobiom, postavit trošičku lépe pilíř zdraví fyzického i duševního. Tady bych se chtěla rozloučit s lidmi, kteří přišli na produktovou část, protože to je z produktu všechno. A pro vás, kdo jste přišel i na část marketingu, já řeknu na rovinu biznisovou část, kde vám představím, jak funguje hodnocení firmy a placení firmy, tak pojďte se mnou ještě na kousek se podívat. Můžeme si představit business Harmonello plán, kde vám představím 8 plus 1 bonus. Na začátku, než se pustíme do obrázku, který vidíte, tak je důležité zmínit, že do členství Harmonello může vstoupit kdokoliv. Členství je zdarma a probíhá asi úplně stejně, jako když si jdete na internetu dneska koupit cokoliv, knížku, oblečení, tašku. Většinou probíhá nějaká registrace a posléze není povinný nic. Po registraci člověk může a nemusí nakoupit. Členství je tedy nezávazný, zdarma, ale otevře vám cestu k bonusům a k ceně, která po členství je nižší. My můžeme koupit jeden až x produktů a dobrý je mít na paměti nezapomenout přitom na nákupu, že každý čtvrtý produkt je zdarma. Tady vidíte malou krabičku, ta právě obsahuje 3 produkty a ten čtvrtý je uvnitř zdarma. Je to 3 plus 1, je to balíček Start. Balíček Popular je pro ty, kdo si chce koupit větší balení, už tam třeba dají 8 produktů, 2 jsou tam zdarma, a nebo si třeba dali do balíčku Mikrobiom Test a zároveň 4 produkty. Už jsou na vyšším balíčku. Otvírá se tím po každý výhoda, k tím já se vrátím za chvilinku. Třetím balíčkem, kterým můžu vstoupit do členství nebo kdykoliv během své cesty Harmonella koupit, je VIP balík, kde je 16 produktů a tedy 4 kusy jsou tam zdarma. A teď zase každý čtvrtý pořád nekončící akce 4 plus 1 zdarma. Samozřejmě už je to i možnost dát si tam test nebo jenom lahve a nebo probiotika na míru a je to Smart Probio. Můžeme
vstoupit. My tomu říkáme obchodní balík, už je to balík, který obsahuje 32 produktů, vejde se tam probiotika na míru pro Bivan, můžeme tam mít lahvičky, můžeme tam mít mikrobiom test, můžeme tam dát školení, dá se to naplnit libovolně. Jak jste si všimli, uprostřed vznikaly kolečka, které nám otvírají takový bonusy a výhody. Každým tím balíčkem jsem si otevřela určitou výhodu, a to tím, že vlastně firma platí za doporučení. Tedy já, když oslovím někoho ve svém okolí a jemu se bude Harmonello líbit, dá mu smysl, bude chtít užívat nebo ochutnat produkty, tak já budu za tohle doporučení placená. Je to takzvaná první generace, budu mít za to 20%. První nákup tohohle nového člověka je hodnocený ještě navíc 20%. Když tento člověk bude nadšený úplně stejně jako já, a dá mu smysl to i dál doporučovat a osloví svého souseda, tak je to moje druhá generace a já mám 20% i z tohohle souseda. Samozřejmě soused má v práci kolegu a kolegovi to dá smysl. Kolega bude potřebovat něco na křečový žíly a na kolena, a jeho kolega v práci si nakoupí. A já už mám třetí generaci a mám vlastně provizi 10%. Takže člověk, vlastně tyhle ty lidičky, já sice neznám, ale oni když nakoupí, tak já dostávám od firmy zaplacenou provizi. Balíkem obchodním, neboli saprým, tím posledním, si člověk otevírá výplatní systém takzvaného pasivního příjmu. To je to, oč tu běží, to je velký téma dnešní doby, je to příjem, který vlastně dostávám, aniž bych aktivně proto právě dneska pracovala. Binární systém je na trošku delší vyprávění a vysvětlení, nicméně jednoduše řečeno, když se vlastně mýmu známému a jeho sousedovi i jeho kolegovi v práci začne Harmonello líbit natolik, že začnou i oni šířit doporučení a dá se říct, že si rozšíří působení do svého okolí, tak já dostávám binárovým způsobem provize nebo jakoby plácení, aniž bych tyto lidi znala. A vlastně při každém jejich nákupu člověk dostává opravdu pasivně příjem. Firma Harmonello má úžasný marketing. To dokazuje i matching bonus, který jednoduše řečeno, můžu to ukázat opět na takovým příkladu, že spoustu lidí ještě dneska, já řeknu trochu hloupě, používají slovo pyramida. A pyramida je, že nahoře je člověk, který je skvělý, je dokonalý, je sám a potřebuje mít pod sebou trošičku víc pracovníků a pod ním ještě nejvíc pracovníků, kteří se nikdy nedostanou na jeho místo. Vždycky on bude ten top. A aby tohle se nedělo, ani to není už moderní, ani to není užitečný, není to, vlastně nefunguje tenhle systém, tak my naopak potřebujeme otočit tu pyramidu. Takže ve chvíli, kdy firma uvidí, že já jsem sice dole, ale mám nad sebou několik lidí, kterým jsem já ukázala cestu, jak se tady dá opravdu pomáhat a ozdravit si finanční pilíř svého finančního zdraví. A jsou to lidi, kteří začnou vydělávat, bude se jim dařit a budou říkat děkuji Luci, díky tobě mám penízky, tak firma mě za to odměňuje, že já pomáhám dostat se lidem nahoru a tam není místo jenom pro jednoho, je tam místo pro nás všechny, kdo tam budou chtít jít. Firma platí za ten úspěch i nám samotným. Samozřejmě, tady nevyhrává jeden hráč nebo jeden člověk nikdy. My sami nahoře nemůžeme nikdy zůstat. Není to postavený na formu, že jeden člověk je úspěšný. Takže ve chvíli, kdy se bude dařit mému týmu a já pomůžu lidem, tak se samozřejmě může dařit i mně a já za to dostanu taky odměnu od firmy.
Jak vidíte, jsou to opravdu nádherné částky, krásná odměna, velký peníze, na který si tady zde můžeme šáhnout. Je to 500 až 250 tisíc euro. A když se zúčastňuju osobně akademií, který máme každý půl rok, tak tyhle ocenění a předávání těchto peněz tam probíhá. A můžu říct, že tam nestojí jenom malé množství lidí, ale sahají si na tyhle odměny opravdu velké množství mých kolegů. A je to ohromně velký, úžasný sledovat, jak opravdu lidi rostou. Na co si sahám, na co miluju, je Carbonus, kdy je příspěvek na auto podle toho, jakou máme pozici. A jezdit v krásným harmonilým autě, který za chvilku ukážu, je doslova čest. Máme tady tedy plus bonus, máme tady ještě od firmy hrazenou dovolenou. Tak to vypadá auto, který vlastně můžeme si nechat takhle polepit. Má to akorát podmínku, že musí být bílý, aby nám to ladilo. A jednak stáří auta do 5 let. A jednak se teda vozíme, dá se říct, reklamu sami sobě firmě Harmonello. Ale vozíme i sami sobě, protože zde si tvoří tu značku každý sám. Zde každý jednotlivý člověk, pokud jde stránkou, cestou biznesu, jde cestou, kdy se rozhodl pomoci a ozdravovat mikrobiom, předávat tuhle osvětu lidem, že existuje česká firma, která má úspěch v celé Evropě i mimo ní. Rozhodneme se předávat tuhle informaci, že to existuje, tak je úžasný, že si vozíme i svoje vlastní jméno na autě. Děláme reklamu sami sobě. První dovolená, kterou firma platila a na kterou pozvala své vlastně lidi, kteří splnili určitý body za měsíc, za uplynulý rok, tak v roce 2021 to bylo Mexiko, Dominikánská republika v roce 2022, Mauritius byl v roce 2023, a letos jsem sama zvědavá, až se odtajní a budeme vědět, kam se letí letos. Proč Harmonello? Je to hlavně díky tomu, že proč se rozhodovat pro tuhle společnost, protože její ocenění, její práce je opravdu veliká, hluboká a nadčasová. A troufnu si říct, že o Harmonello uslyší celý svět. A tady jsou takový důkazy už toho, co ta firma za 4 roky dokázala. Jednak jsme držiteli ocenění za nejlepší probiotika na veletrhu Ecostyl v Polsku. Pak taky jsme držiteli zlaté medaile za nejlepší produkty na Mezinárodním kongresu zdraví v Rumunsku. Držiteli ocenění top probiotika v Evropě na biotechnologickém kongresu v Praze. Vlastní výroba probiotických doplňků špičkové v kvality s možností exkurze. Na exkurzi se těším, spoustu mých kolegů už tam bylo, podívat se, jak vlastně funguje naše laboratoř, jak funguje naše firma. A to je další upevnění toho, proč to tady opravdu je jiné než jinde. Zde se člověk opravdu může podívat na místa, kde v jiných firmách o tom ani lidi nesní. Ani je to nenapadne. A tahle firma má co nabídnout, má co ukázat a ještě nám to ukáže. Máme zde tedy vlastní laboratoř pro výrobu individualizovaných probiotik a zde je možnost exkurze. Stovky tisíc ozdravených mikrobiomů, nejen v Evropské unii. A koupí libovolného produktu přispíváme do nadace Harmonello Hope, kterým je ředitelka Monika Horvátová. Je to nadace, která vznikla právě na podporu dětí dětského domova nebo s různým pohybovým, mentálním nějakou, vlastně jakoby omezením, kdy se zaměřujeme i na domovy důchodců a různé tyhle seniorské domy. Vždycky se při nějakém projektu vybere jeden člověk nebo nějaká skupinka, a potom se vlastně v nadaci vybírají penízky a těmto lidem se pomáhá. Jsou to velice dojemné, krásné příběhy.
budu se opakovat, ale i zde cítím, že moje srdce jde správným směrem, protože za tímhle projektem opravdu budu stát a podepisovat se pod něj. Není nic krásnějšího, než dělat něco, co má smysl a velký dosah. Takže pojďme harmonizovat tento svět. A já vám děkuju za to, že jste tady dneska byli, že jste měli zájem poslechnout si prezentaci této úžasné firmy a třeba někdy brzo na viděnou. Všem přeju krásný večer. Mějte se hezky, ahoj.